Toto je stránka uživatele, místo, kde spravujete svůj tým. V záhlaví najdete název a podnázev stránky, výběr pobočky a rychlé odkazy na dostupnost týmu, čekající nedostupnosti a přidat uživatele. Přidáme nového člena týmu. Klikněte na přidat uživatele a otevřete formulář, pak zadejte celé jméno. Je povinné. Přidejte e-mailovou adresu. Také povinnou. Aby se mohl přihlásit a dostával oznámení. Volitelně přidejte telefonní číslo a pracovní pozici. Pozice se zákazníkům zobrazí při online rezervaci. Vyberte přístupovou roli, majitel, administrátor, manažér, personál nebo recepční a určete, co tato osoba může vidět a dělat. Přiřaďte ji k jedné nebo více pobočkám. Před uložením je nutná alespoň jedna pobočka. U rezervovatelných rolí jako personál otevřete nastavení rezervací a řiďte zobrazení v kalendáři, stav rezervace, viditelnost online, přiřazené služby a pracovní dobu. Nechte odeslat pozvánku vypnuté pro přímé vytvoření účtu, pak klikněte na Přidat uživatele. Nový člen týmu se hned objeví v seznamu. Potřebujete někoho upravit? Klikněte na ikonu úprav. Formulář se otevře předvyplněný aktuálními údaji. Proveďte změny a uložte. Chcete-li člena týmu odebrat, klikněte na ikonu smazání v jeho řádku. Zobrazí se potvrzovací dialog se jménem uživatele a připomínkou, že akci nelze vrátit. Vždy víte, koho chystáte se smazat. Klikněte na smazat uživatele pro potvrzení. Člen týmu zmizí ze seznamu. Kromě seznamu uživatelů nabízí dostupnost týmu kalendářní přehled celého týmu. Klikněte na dostupnost týmu a otevřete ji. Přecházejte po měsících, skočte na dnes a přepínejte mezi zobrazením dne a týdne pro různou úroveň detailu dostupnosti. Mřížka ukazuje každého rezervovatelného člena týmu po celý měsíc. Barevné buňky odhalí, kdo je plně dostupný, částečně obsazený nebo nedostupný každý den. Klikněte nazpět a vraťte se na seznam uživatelů. Manažeři mohou odsud také schvalovat žádosti o volno. Klikněte na čekající nedostupnosti a otevřete frontu schvalování. Každá žádost ukazuje, kdo ji podal, rozsah dat a důvod. Schvalte jedním kliknutím nebo zamítněte, pokud to nevyhovuje. Když je fronta prázdná, máte vše hotové. Po dokončení okno zavřete. To byla stránka Uživatelé, správa týmu s vyhledáváním a filtry, plnou kontrolou nad vytvářením, úpravami a mazáním, kalendářním přehledem dostupnosti týmu a frontou čekajících nedostupností pro schvalování volna. Začněte na Booking Service.ai.